Nový update, konečně! Takže, nový Rave World, což znamená, že bude asi tam toto galaxie, něco podobného. Nějaký nový zóny, hečování vajíček, kolektování petů, limitovaná huge. Takže eventy Lucky Titles, něco štěstí, Lucky Life Feed, něco živě a Global Event, itemy. Něco Lucky zase boosty, nějaký Rave Gifty, Rave Boot, to ani nevím, co je. A Rave Hoverboard, to máme tu zase ten hoverboard novej. Huge plus Titanic Kitsune, co to je, to nevím, exkluzivky. OK, Rave Pack, jasně, samozřejmě. A nějaký play profily, itemy, kibindy a nějaký v opravě a tady to. No ukáž, tak počkej, hoši, pomalu. Co to je? Jasně, 21? To si nechám líbit. Takže za 12 hodin, musím hrát hodinu a musím, OK, to je v pohodě. Takže, nový itemy, Titanica Kitsune Fox, je takhle. Kitsune Fox malá. Rave Meebo a jasně, hoverboard a tady to. OK, máme tady free něco. A máme tady rovno tady to free, to si koupíme hnedka. Máme tady něco novýho? Ne, nemáme. Hoverboard je kde? Kdy získám ten hoverboard? Asi v tomhle Rave Packu, ne? No, asi to tak vypadá. Si zkoukneme tady co, pak si to otevřem. Takže jdeme... Počkej, to je něco novýho tady venku? Není? Oh, můj bože. No nic, tak jdem dovnitř. Lucky Title Event. No ukaž. Jo, je. No, jdem na to, jdem to tady ničit. Ticho, ta hudba. Počkej. Ty vole, to si jede. Ty vole, hoši, to jsou basy. Ty vole, to je načít, ty vole, party hard chatu. Už někdo chytnul Kitsune Fox, no výborně. No i zem otvírá, už já to slumím. Já jdem to tady ničit, ať to tady máme. No ukaž, první vajíčko tady máme. A to nechám bejt. Tak, co ještě říká ten update? Už u tornádo. Tady zatím nic, breakable, komety. Toto se otevřu. Rainbow, hnedka, Rainbow UV Cat. Výborně, to si nechám líbit. Už je trošku to slumím. Hype X tady, jo takhle, aha, už chápu. Hečeno 200 vajíček musím, ty brďo. To bude trošku asi hardcore, ne? Jak to mám zničit, když moc nemám peníze? Čte by to možná... Ukaž se tady to, Rainbow 5, Golden 5, tady nic není novýho. A docela takový jako psycho to je, tyjo. Prostě party, no. Obloha pěkná. Vlastně, já chci peníze, dejte mi peníze. No, moc to jako nezískám teďka. Super. Musí se počkat nějak. Tak. Dneska můžu říct, že v tomhle updateu nejspíš na konci tady té mapy. Takže tak. Počkej, já se dám tady nějaký to vlastně. OK, já se dám. Melounek, toto si dám. Kachničku, tohle si dám maximum. Tak, damage potion si aktivuju, coin potion. A nastavím si ještě vlastně ty knížky, já mám špatné nastavení knížky. Jo, to si mohu nastavit spíš na farmení. Dám si lucky block, coiny 2, treasure hunter, co jsem to chtěl? Strong pet, nemám silnější. Ok, nemám, co tady ještě mám? No, dám si tady 100, co ještě tohle můžu dát, fortune, ne, exotic pet jsem chtěl, tak, teď to bude lepší. No, to už vypadá mnohem líp, ale ještě tady můžu pomalu. Proč máme jenom 15, tady to je jenom po 15, nevím proč. Tak co, oni otvírají dobře ty titaniky, tyjo, to si pak taky otevřem. Či to už jako někdo otevřel tady co tak rychle, jo, ty brďo. Kolik mám map, co mapy? 4, tady to, 4, different, co cookie, tak co už tam... A ještě ne, ještě kousek, ještě 50, pome. To dává zatím málo, no, ty vole. Jak kolik to má damage, ukáž, můžem podívat. Damage to má, zatím málo, tady to jsou slabý peti. Ty brďo, to mi nesnější zatím ten Axolotl, shiny. Kolik stojí tvůj počítač? 50 tisíc. Ale už mám starý tak 4 roky. Když to vydělává tolik, knížky mám. Tak, pojď, kolik ještě potřebuju? Ještě 2, no to už mám. Tak, kolik teďka potřebuju? 10 tisíc, to mám taky. Jdem dál, Nazaruši, mějte se tady. Za váma jsem. Dobrý večer, Roši. Já si tady taky něco nafarmím trošku. Jo, počkej, já mám vlastně zapnutý to. No jasně, že mám zapnutý double egg. Proto to tak bylo drahý. No, už to nebude tak drahý. No, už jsem se říkal, proč to je tak drahý. No, tady zničím hned. No, i když. Co tady dál? To už nic není takovýho. To nechci. Já jsem tu už ještě pár vajíček. Ať mám nějakou farmu. Tak, super. Kdy mám? No, půlku a bude to mít. Jize. Už mám 1 milion bodů tady těch. Tak co, jak jste vydaleko, už něco máte? Však počkej, já vlastně to můžu urychlit, ne? Trošku. Aha, tak nic, tak nemůžu. Mám nějaký lucky boost, to bude rád. Já jsem se taky nějaký poušny. Abych sem to měl rychlejc. A sice asi ten strong 5, a tam je taky farmí, cože? Když mi farmí tady i kousek těch, já bude vytamaty ty pety. A umím 2. Pojď ještě 100, či já tomu pomůžu. Aha, to pomáhám takhle, to nechci. To bude 3, a oh, nice. A tam budu kuku. Kuku tady teďka budou vajíčka, tak to bude super. Pojď, 3, 4 je poslední. Golden pety, ježmarja. Musím úplně na spawn. Kolik? 40, jo tady to mám vlastně, tak to je dobrý. 40, počkej, z čeho? Mám z tohohle třeba, to je jedno. Dobrý, další arena. 1000 breakable, no ty brďo. No a to už se těší, no. Už je trošku těžší, hoši. Tak jdem otvírat tady trošku, ať máme. Že to bude na dlouho. Arena 3 trošku hardcore, je nejlepší. Dej mi to zajíčka, chci to zajíčka. Musí padnout. Vajce jde huge. Nice.
brďo. To se nějde na tady to, pak už mám vajíčko taky. Pojď, pojď, pojď. A už ho mám, už mi padl ten zajíček. Kolik stojí ten zajíček, kolik má damage, ukáž. Klasický zajíček. A určitě se exkluzivky, zajíček je kde? No tak to se nebude mít damage. Tady mám tady to, 12 trilionů. No, tak jako, no, ztratil jsem ho. Ten zajíček bude trošku slabší ještě. Tvoří ten pack, za chvilku. No to bylo jen dlouho trošku těžení. To mám teprve čtvrtku, čtvrt? Tyjo. Strong pety mám. Ty jsi tak dobrý, no už nemám nic takovýho. No to jsou tyto, čak je to velký. Nedám zdarma 2 miliony, musí zasloužit. Hele, to je nějaká velká česta, no jedu zničit. Než vyfarmím potrvá, to co jaký blesky. Počkej, že mám autoklikr, pojď, kolik mi to dá. Nic, klasika, ano, jako dost docela. Dost, zlobím se. To jsou jenom 4 arény zatím, jo, no. Já nevím, co bude na konci, já nevím, jak to vypadá. Jo, tamhle, lucky title, no. Tam, tyvo, tam jsou docela dobrý odměny. Break to shuffle the title, okay, tak tohle bude OP, uši, tohle bude OP. Okay, tam máme tam nějaký disco, něco. A tamhle máme hoverboard, tady, a to je dobrý. Break to shuffle the title to river, okay, 0 z 500. Lucky feet, tak se na to podíváme. Mám lucky x 9, kdybych ti dal, kolik za to dáš. Lucky 9 nepotřebuju, protože já mám lucky 9 taky, 2 miliony stojí, drahý no. To se radši koupím, jako vyexpím sám, vyjde levnic. No, počkej, možná, to teď nevím, to je asi blbost. Pojďme, jsme v půlce, těžte to. No, dovejte to docela dobře. Těžte to, hoši. No, večka jsem se otevřel, našetřím si nějaký prašulky, ať mám. Tady mám taky prachy z toho, hoši, vy jste hodní, tady těžíte, tady máte magnet. Tady je potřeba jako strange, no. Škoda, tady nemůžu prostě použít TNT, nejde to, nic nejde. Jenom tady ty vlajky. Myslím, že stojí 800 coinů. Co 800, tohle? Hoši, vlevo tady máte auto hedge. Na to klikněte a vypněte si charge, tady to si vypněte. Nezapomeňte na to, vole. Já jsem to zapomněl.